Krásný 20. prosinec vám všem a speciálně vám, kteří jste si i vsadili. Přestože Vánoce už klepou na dveře, my se v dnešní reportáži podíváme za našimi olympioniky, kteří se připravují na letní olympijské hry, které se příští rok konají v Tokiu. Saska je tradičním podporovatelem českého sportu a kromě projektů například na rozhýbání dětí na školách podporuje i naše vrcholové sportovce. Jedním z nich je i dráhový cyklista Tomáš Bábek, který má za cíl uspět na letní olympiádě. Tomáši, jaké jsou tvoje ambice pro olympiádu v Tokiu? Už začala kvalifikace, jak se připravuješ? Tak moje ambice jsou velmi skromné. Chtěl bych se dostat do finále v Keirinu a chtěl bych tam vyjet medaili pro Českou republiku. Makám na tom, aby se to zadařilo. Kvalifikace je ve své, řekněme, za svou polovinou. V našich projektech podporujeme především všestrannost dětí. Je podle vás všestrannost důležitá? Rozhodně je důležitá, protože ze začátku nebo v tom nižším sportovním dětském věku je důležité, aby se rozvíjely všechny schopnosti, nejenom cyklistika, jako tomu bylo u mě, protože doteď vlastně kompenzuji ty návyky, co jsem si vybudoval už od toho dětství. A velmi důležité je taky nespecializovat se příliš a nesoustředit se tolik na ten výsledek, ale spíš si užívat ten sport. Jak budete trávit Vánoce? Budete i odpočívat? Předpokládám, že pojedeme asi k našim do Kyjova, kde vždycky tradičně trávíme Vánoce. Tam si asi dám i nějaké ty sladkosti a cukroví, ale myslím si, že to bude jenom pár dní, protože ta sezóna je teďka velice nabitá, takže do toho asi budu trénovat. Možná toho 24. budu mít volno, ale zbytek dní asi budu trávit buď posilovně nebo na kole. Co byste popřál dětem, kteří s námi sportují do nového olympijského roku? Popřál bych jim to, aby je sport bavil, aby je bavil, aby měli radost z pohybu, aby si užívali každý ten okamžik, že se můžou právě hýbat. Nesoustředili se, jak jsem říkal, tolik na ten výsledek, ale spíše na tu činnost a dělali to, co je baví. Ještě jednou vítejte u mimořádné sportky. Dnes máte, milí sázející, nejen možnost vyhrát super jackpot, který vyšplhal na 58 milionů 800 tisíc korun, ale zároveň jeden z vás, pokud máte vsazený plný tiket, určitě vyhraje prémii 1 milion korun. 19. 46. 40. 20. 25. 16. A už známe i dodatkové číslo 7. Myslím si, že nemůžete vynechat ani druhý tah. Spouštíme osudí. A dnešní losování samozřejmě nemůže vynechat ani notář, který kontroluje průběh celého losování. Teď už se ale soustřeďme na 7 vylosovaných čísel druhého tahu. 20. 37, 24, 35, 26, 31, dodatkové číslo 32. I v šanci hrajeme o hodně peněz, spouštíme osudí. Pojďme se podívat, jakých 6 čísel vylosujeme. 840, 500. Jak vidíte, díky dnešní mimořádné sportce máme hned 2 nové milionáře. Jeden v šanci vyhrál téměř 2 miliony korun, no a další milionáře můžete být právě vy, jen si zkontrolujte svou sázenku. Těšíme se na vás i na Vánoce, protože budeme hrát o 3x 1 milion korun. My se už společně uvidíme v neděli, tak si určitě vsaďte a mějte krásný večer.